Já jsem to říkala, protože musíte to napsat. Já mohu máš ten úplně samé to mírně Leni, ještě tam ještě děláš, že to patří. Pár vlastů tam bylo, Móňo. Ne, já už to mám vlastně. Oni mi jedou dozad. Ne, tam ne. Tady to musí, tady to má ruce. No, tu patří ruce. Mě to čeká. Škečám. Ale tam ještě tam dělá na kapsu? Vidím. No, asi to nestalo. Čuješ? On tam je prostě tak do košíku, ty o tom. A mi se přijede. Au! Jau! Jau! To holí, Moňo. Jau! Míšo, ty se holí. Koupej. Tady jsou moci. Neho. Udělejte jí ještě tady krv. Já mám doma růžové. Jo. Vždycky je tak super. Zajdi na nás. Ne. Ne. Nejde se tam, já tam to. Já ho vidím. Jo. No to nevezme. Máš to? To až zavadí. Ono to pak neve. Ono to pak ještě rozdělal trošku. Jau! Nedělej mi to. No, já dělej, jak to začínají volat. Vidíš, jo? Dělej! Ještě tam není. Jo, mě to taky nebere. Moje mi to dostává tady. Nejvíc by to... A ten kestinu. Mám to červený, co? Ne. No. Já bych ti tam ještě taky vzala. Hele, udělejte ještě ten krk, pak tam máš ještě chlupy. Ten krk ještě vem, Míšo. Pojď, já ti do mě pojď. Máš tam ještě... Ale počkej. Na fotku. Nejvíš to? Co? Kozuby. Dělej. Ale hlavu! Že mi budete před hlavu? Já. Hlavu! Já. Nehybej se, vemu ty hlavy. Okay. Já bych jí vzala ještě tady to. Je to druhou stranu. Ještě musím tu hlavy. Možná to vydržíš, pojď bejku. Tak jo, ale
Pojď pomalu, jo? A co tady ty broskvičky? Míšo, ty sobě krk. Ne? Jo. No, Jo. Dělej, cítím se pak. Ukazka máš taky krk. Ale ty taky Jo, ty bych tady s tím vzala. Já nechci krk. Já se bojím. Já